Posloucháte dopolední radiožurnál dnes přímo z pracovny Vladimíra Mišíka, takže na nás dohlížejí dva zlatí andělé, jeden Olbram Zoubek, a kde pak máme ten noční obraz? Pěkný noční den, děkuji obraz za pozvání. Dobrý den, přeju posluchačům, ale ještě noční obraz jako album nemám, protože to je někde ve výrobě, takže doufám, že to nějak stihnou. A takže, no tak tady... A ani nemám tady tu minulou desku svou. No a já si vzpomínám. Všem jak rozdál, nebo jo, prostě známí přicházejí. Hele, tak jo, tak si to odnesou a teď tady nic nemám. To znamená, že vy si nepotřebujete poslechnout, co jste stvořil. No, ani ne. To člověk poslouchá, jako muzikanti poslouchají to, když takhle jako se dopracují k celému albu, tak většinou to poslouchají při té výrobě. Jo. To znamená, jakmile se to natočí, tak to člověk jako si tady sluchátka, že jo, a teď to několikrát, někdy hodněkrát si to proposlouchávám i jako množné číslo, i třeba Petr nebo i muzikanti někteří, takže toho pak už máme za sebou jako dost toho poslechu. Stalo se vám někdy, že jste na poslední chvíli, když si to člověk poslechne víckrát, to dítě, tak najednou prostě úplně těsně na poslední chvíli potřebuje nutně něco změnit a je to prostě strašně naléhavá věc? A nebo to necháte v rukou Petra Ostrouchova a stačí jedna poznámka? Většinou to teď jako v této spolupráci s Petrem, protože mu plně důvěřuju, nechávám tomu jako na Petra jako Ostroucho, aby si to, a on to taky poslouchá hodněkrát, jo, on to totiž i míchá a no prostě má s tím spoustu práce, tak dokonce pak jako jak se to natočí, jsme se shodli, že to tak několik třeba 14 dní nemůžeme ani slyšet. Ale pak si to zase poslechneme, no a pak se tam občas jako něco najde. Ale pokud je to ještě opravitelný, to znamená, pokud ještě je možné jít do studia, no tak to je v pohodě, ale a jakmile už pak jako spadne kléc a už prostě ani zvukaři to nemůžou slyšet, tak a už studio obsazený někým jiným, tak pak už se nedá nic dělat, protože většinou to jsou takové malichernosti, nebo není to tak jako důležitý, co tam nějaký třeba přeřeknutí, no tak ho tam necháme a schválně pak, kdo ho najde, tak může jít se mnou na pivo. Posloucháte dopolední radiožurnál, mluvím s Vladimírem Mišíkem, teď vychází jeho nové album, právě dneska, jmenuje se Noční obraz. Vzpomínám si, nejsou to ani dva roky, co jsme seděli a vy jste uváděl písničku Jednou tě potkám, která je opatřena geniálním textem Václava Hraběte. A říkal jste mi, ještě mám v merku pár takových pěkných textů a tak dále, ale vlastně jsme nebyli úplně konkrétní. Já jsem tady na tom novém albu ke své radosti shledala krásný text Jana Skácela. Kdo je další? No, je tam dokonce i Václav Hrabě, že několik textů Skácel, tak ještě jsme neopomenuli. Většinou to ty básníky doporučoval Petr a já jsem jenom schvaloval, jo? Takže to je taková pozice, to se mi líbilo. Takže to nefunguje obráceně, že Vladimír Mišík prostě hodí Petrovi Ostrouchovi pár básnických sbírek a říká, podívej se, tohle prostě je Kajnar ještě neobjevený a tohle je Skácel, kterého bych rád zpíval. To právě mi překvapilo, že Petr jako přinesl dvě básně od Hraběte, který já jsem opravdu si myslel, že jsem je ani nemohl číst, protože jsem si je vůbec nevybavil, jo. Takže zaplať pámu, že on čte víc než já. A jinak já jsem se teď spíš tak trápil takovýma těma textama, který si píšu sám a to jsou ty jednodušší, to se hned snadno pozná a taky trošku v hospodě a nebo ty 60. léta jsem si vymyslel takovou vzpomínku ale mám tam jednu tak jako nad útesem a to je skoro bych, nebo někteří mý přátelé říká, vždyť je to báseň, hele. Já si teda taky myslím, že je to báseň. No jo fakt. Hmm. Myslím si, že je to báseň. Kdo stvořil Vánoční, kdo stvořil ty stopy ve sněhu černé? No to je Hrabě. To je Hrabě. To je jasný. O čem chce ještě zpívat Vladimír Mišík? No to je taková zvláštní otázka, že na ní v podstatě neumím odpovědět, protože mě to, ty texty, které si píšu já, ty jsou takový, jak bych to řekl, odlehčené a
A většinou se mi tak něco vybaví, třeba 60. léta v noci jsem spál a najednou se mi jako tak zdálo prostě o mejdanu nějakým, který se odehrával, jako když jsme byli ještě mladí, takže jsem se najednou ocnul v tom prostředí a tak jsem si vzal tady ten iPad a teď jsem si začal psát takový tenhle ten text, který pak se odsunul teda na té desce a dokonce běží i klip jako od paní Pavlátové. Klip od paní Pavlátové je nádherný. No a on má ještě ty spolupracovníky svého. Hodně dbá, že to není jenom její dílo. Tak ta animace by trvala jako velmi dlouho. Petr Ostrouchov je komplexní producent, protože předpokládám, že Michaela Pavlátová bude taky jeho nápad, nebo přinejmenším ano, máte pravdu. Jeho vůle. Ale kde vlastně, jak je možné, že sehnal tolik senzačních spolupracovníků? Po všech stránkách jsou to muzikanti, jsou to výtvarníci. Robert Křesťan, přítomen na desce jako zpěvák, Lenka Nová, spoustu prostě vynikajících lidí. A dokonce u Roberta to bylo velmi takový specifický, protože ty ostatní muzikanti, i třeba z těch Spojených států a tak dále, tak ty spolupracují korespondenčně, což už dneska technika úplně v pohodě umožňuje, takže to, ale Robert Křesťan, když ho Petr mu řekl, hele, prosím tě, tady máme takový jeden song, nezaspíval by si s Láďou? A on říkal, jo, tak kdy mám přijet? A opravdu prostě řekl si datum a přijel na Nouzov do studia Sona, jo, tam to naspíval, pak šel možná do hospody a prostě takhle poctivě profesionálně přijel do Prahy prostě naspívat jako jeden hlas. Ještě s tou zpěvačkou, myslím se, nevolná. Nebo, no. No. Takže to mě opravdu jako potěšilo, no. Že Blind Boys of Alabama, ty jako to nahráli ve svém studiu, jako nechali si to zaplatit a poslali to a pohoda, jo, ale prostě no nic, no. Takže když by si někdo z posluchačů, který slyšel třeba už ten první single 60. léta, myslel, že ve studiu je obrovské množství muzikantů a pak přijde Vladimír Mišík a sedne si k tomu mikrofonu, tak takhle to není. Ne, takhle už se nenahrává. Jako Frank Sinatra třeba, že ten orchestr, on si tam sednul na tu vyšší žličku a začal zpívat na mikrofon živě. Že? No, tak, takhle už to dneska nefunguje, ale zpívám jinak normálně na mikrofon a zpívám živě, ale už teda jako mám v uších nahrávku. A je to dobře nebo špatně, že už to takhle nefunguje? Protože někdy takové to spolu, to shromáždění těch muzikantů prostě v jednu chvíli taky vydá nějakou speciální energii, která na té desce potom třeba slyšet je. No tak to já mám rado, že i když ty Blind Boys of Alabama už ty sbory naspívali, tak já jsem pak to zpíval, že jo, a takže jsem vlastně si zpíval s nima a na konci mě to nedalo, když už jsem dospíval ten text, jo, tak já jsem si tam tak jenom dělal šuby, duby, duby, tak jsem si frázoval, jo, a myslel jsem, že to Petr smaže, že jo, a on říkal, naštěstí jsem to nesmazal. Takže takový to důva, jak tam zpívám úplně na konci, no tak to bylo takový spontánní, jenom že jsem měl rado, že tam prostě ty Blind Boys of Alabama prostě zpívají ty sbory a tak jsem si se opovážil si za swingovat s nima. Ono je hrozně těžké, když jste Vladimír Mišík, vydávat nová a nová alba, protože samozřejmě je to doprovázeno velikým očekáváním. Myslíte na to? V podstatě asi ani ne, jakože že chápu sice, že po těch andělech, jo, překvapivě, jich bylo 6, no tak to jsem sám byl zaskočený a měl jsem z toho radost přirozeně, ale zase na druhou stranu nejsem takový ten sběratel různých cen, nebo jo, že to tak jako neprožívám úplně moc intenzivně. Radost ano, ale jako tak přiměřená taky, už mám něco za sebou a tak. Ale to s těma Blind Boys to mě zaskočilo. Ale jak se to dá jako udělat? No normálně, prostě... no tak se jim pošle vlastně ta nahrávka s mým zpěvem. No a oni dokonce tak jako, jediný, co byl jejich požadavek, bylo, aby znali text, jo, a jestli tam je něco o Pánu Bohu. Protože je to přece jenom
jako náboženský sbor. Ono z těch původních už tam moc není, oni pomřeli, protože oni se založili někdy, já ne, v roce 30 nebo prostě pradávno, ale tohle byli, jako to chtěli, no tak si to přečetli a Petr jim říkal, no tam je hned jako, že když hráli Beatles, tak pán Bůh tancoval a tak. možná to byla právnická klička, ale ale ne, tak jako to naspívali sami, jo, udělali si ten sbor, ne, že by chtěli nějaký noty nebo něco takového. Jak vznikla píseň Nad útesem? My jsme slyšeli 60. léta, vznik víme, ale jak vzniklo Nad útesem? Nad útesem to vzniklo taky v podstatě takový jakoby sen jsem měl. Z nějakým věcí se to někdy dokonce často takhle prolíná, že mě se něco zdá, pak se zbudím, pak mám u postele iPad a když si se mi to líbí, něco, jakoby nějaký věty, no, tak si je zapíšu. Jo. Tak ten útes to bylo přesně takhle. No. To znamená, že jsme byli, to už je kolik, asi 3-4 roky, no 5 let, jsme byli v Normandii a tam jsme chodili prostě po těch i útesech, že jo, a okolo moře a tak. A mně se to nějak v tom snu promítlo, jo, i s Evou, že jako s láska všechno, nádherný, tak jsem si to hned zapsal. No. A jak vzniká muzika? To se člověku taky zdá, anebo pak už si musí sednout na ten text a začít zhřezávat? No, když převážně tyhle texty dělal muziku Petr Ostrouchov. Jo. Jemu to nějak vyhovuje, ho to baví, jo, jako si udělat píseň, jo, nebo složit muziku na už daný text. No, takže to je výhoda, že nemusím vymýšlet sám. Uslyším na nějakém koncertě ještě Vladimíra Mišíka? No, já se obávám, že to je teď čím dál, tím jsem teda se mnou komplikovaný tak, že to není pravděpodobný. No já vím, že vy jste řekl, že už ne, no. Ale já si vždycky říkám, třeba je to jenom nějaký trik, třeba no, jako prostě... Třeba Olympik, no, už asi 18krát skončil kariéru. Třeba Vladimír Mišík ještě řekne, hele, tak jo, tady prostě vystoupím 17. listopadu, prostě jednu písničku zaspívám, nebo prostě budu v Malostranské besedě, jako za starých časů. No nevím, no zatím momentálně taky slyšíte, jak mluvím. Prostě to nějak nevypadá, že bych se nějak vrátil na scénu. No. A je to těžké vlastně v nějakou chvíli si říct, jako jasně, tohle byl můj život a část z toho prostě už nebude, ale zůstala mi muzika a můžu skládat a můžu vydávat alba. Jako můžu jít do studia, protože to je přece jenom taková jakoby práce. No. Je to úkon, kdy můžu zpívat, jo, nemusím se namáhat. Můžu si udělat pauzu, což je bezvadný, že v sonu žádný tlak, jo, že by jo, kvůli penězům třeba, nebo já nevím, Petr Ostrouchov v pohodě, v klidu, tak jako to jde, ale přece jenom koncert je jako trošku jiná disciplína a je to fyzicky pro mě jako ne úplně zdravého člověka jako námaha. No ale mě teda připadáte ve vynikající kondici, jo. Jo, možná nevím, no, možná umíte klamat tělem, ale přijde mi, že... No, až jestli půjdu dolů nebo vy půjdete přede mnou, tak uvidíte, že prostě bohužel no, neuropatie, no, není to ideální se mnou. No, dokonce bych neřekl ani, že by to mohlo být ideální, že to je zatím jakoby ne úplně dobrý. Dobře, album je venku, klip k němu je zatím jediný od Michaely Pavlátové. To jste nechal úplně na ní? Ne, to jsem nenechal já na ní, to nechal na ní Petr Ostrouchov. Ale já jsem měl velkou radost, no, protože jsem jako slyšel i to, ten Oscar, jo, který byl asi před já nevím, x lety a tak dále, tak jsem si říkal, jo, to by mohlo být dobrý. A hned ty nápady, které se jako objevovaly, v podstatě pak jsme viděli jenom takový jenom kreslený náčrt. No. Jo. Tak jsem si říkal, jo, to je ono. Protože jsme nechtěli zase jakoby příliš ty poezie se s ní prezentovat. Jo. Protože ono by to bylo vlastně jakoby už po druhý, tak, anebo po několikátý, tak jsme zvolili vlastně tenhle ten, myslím si, odlehčený text. No, tak.
To znamená, že nějakou další poezii, ať už Skácela nebo jiného básníka, kterého máme nebo máte tady na albu Noční obraz, já už neuslyším v nějakém klipu. No na téhle desce zcela určitě to uslyšíte. To jo, ale jestli bude třeba ještě, jo, že většinou je první klip a pak přichází druhý, třetí, čtvrtý klip. To jsme ještě nerozhodli, protože to taky je otázka peněz, že? Takže jestli se najdou nějací přátelé, jako se našli na tuhle desku, prostě někteří filmaři dokonce i, takže to jako velmi děkujeme. Tak když budou nějaký peníze, tak bychom chtěli udělat, vzhledem k tomu, že ne, asi nebudu koncertovat, teda s největší pravděpodobností nebudu, tak že bychom udělali těch klipů víc, ale fakt hold, prachy jsou prachy. Jen po nich sáhneš, tak je nemáš. No, já nemůžu jako se ptát rovnou na tu další desku s Petrem Ostrouchovem, která bude asi už třetí v pořadí. Ono to jde teď velmi rychle, ale sotva vyšla teda tahleta, která vychází dneska, je zatím poslední, ale máte nějakou dlouhodobou spolupráci spolu, nebo on vás teďka chviličku nechá dýchat? No já bych byl rád, kdyby mě nechal dýchat. Ale no my jsme vlastně, první spolupráce bylo na tom Jednou tě potkám. To, jako, to byla první spolupráce. Jednou nám zaranžoval, jsme zpívali s Adamem, co to bylo, Sluneční hrob to byl, nebo variace na renesanční téma, myslím. Jo, na těch filmových cenách. A takže to bylo variace na renesanční téma, jsme zpívali s Adamem. Tak to byla taková první spolupráce, že tam chlapci od něj jako hráli, že? Ale zatím nevím. Že on je prostě teďka, stvořili jste něco krásného. On mě trošku probudil z letargie, jako no. Teď nápady na tuhle desku, protože zaranžoval mnoho, jako ne, no v podstatě půlku alba mi poslal hned z kraje. Hele, Ládio, podívej, tady máme něco. On mi říkal teda už třetí den, když jsme slavili takový večírek po tom minulým albu a říkal, no tak co budeme dělat dál? Takže takovým bazilišek, takový úsměv měl. Že očekáváme ještě tak týden a přichází Petr Ostrouchov a ptá se, co budeme dělat dál? No, takhle to udělal teď s tím druhým albem. No. To tak, že opravdu jako přišel a usmíval se u toho, říkal, tak co? A pak mi asi za dva měsíce mi poslal asi 6 hotových demáčů, jak my říkáme, muzikanti, jeho demosnímků a tam byly nějaké moje 3 texty, které já jsem mu mezi tím poslal. No a práce jako začala. A to jsme neplánovali, jsme si říkali, neplánujeme album. Jo, prostě budeme si točit nějaké písničky, které se nám budou zdát dobrý a prostě takhle jako začneme pomalu. No a takhle jsme asi, no je to skoro necelý rok, jsme takhle si nahrávali, pospěvovali a aranžovali a teda on aranžoval a pak posílal maily do různých světadílů. No a najednou deska je na světě. Znal jste všechny ty muzikanty, protože tam skutečně vystupují poměrně známé figury. Tady když se podívám do seznamu Jamie Haddad, Jerry Douglas na dobro, Lab Steel kytaru a další, tak znal jste všechny ty muzikanty, všechny nebo jste ne, se musel dovzdělat? Ne, ale Jerry Douglas jsem znal, že jo, znal jsem i Casely, bacha, moje paměť je strašidelná. Či to houslista, který už hrál jako na Casey, myslím se, hrál jako na našem minulém albu a pak několik těch muzikantů, samozřejmě Blind Boys of Alabama jsem znal velmi dobře, prostě a mám tady několik nahrávek, ale pak ty některé hráče jsem neznal, ale ty český hráče jsem znal. Mám si teď představit, že život Vladimíra Mišíka bude obklopen tady těmi knihami, které jsou v pracovně různými nahrávkami a Petrem Ostrouchovem, který ho občas vyláká do studia a řekne, hele, mám něco novýho, pojď jenom si zahrajeme, něco no, vyzkoušíme. Poslední akce, co máme, bude taková dotyčná, to bude jenom pro přátelé, tam budeme popíjet. Pokud ovšem budou odezvy na tu desku dobré. No, jestli berete moji odezvu jako první, tak vlastně ano. A vy jste se nebál, že se může stát, že
vám to renomé někdo ve finále pokazí? A jak to myslíte? No, protože vždycky lidi čekají na to, co ten člověk vydá jako album. Já u svých oblíbených interpretů čekám, strašně se těším a zároveň se hrozně bojím. Jo, aby to nepotento. Aby se to prostě nepokazilo. Jestli ten interpret samotný má taky takováhle očekávání. Ale samozřejmě, že jo, jasně. Protože tak sice vždycky se snažíme hrát, zpívat, jako co to nejlépe jde, to je samozřejmost. Je výhoda studia, že člověk může třeba i ten zpěv nějak opravit, nebo jo, že to může ještě naspívat třeba za 14 dní ještě jednou trochu jinak, nebo tak, tak to všecko jde, ale stejně to teda se musí naspívat, čo? Tak pak ten výsledek, tak taková jako obava, že už jednou to ty lidi neuznají, jako, nebo už budou psát, nenechte už zpívat Mišíka, tak to se samozřejmě může přihodit. No. Co na to říkal váš syn? Slyšel to už? On je takový rozpačitý vždycky, takže slyšel to, ale on si to poslech jenom tak jakoby tady u mě v krátce. A je rozpačitý, protože si netroufne kritizovat tatínka? Nebo? Ale on má rád úplně jinou muziku, no, takže což mu samozřejmě jako přeju, nebo to je v pořádku, jo, ale prostě jeho záměry a směřování hudební je někde jinde a je to v pořádku, to je jeho cesta. Že? Já jsem si říkala, až jednou budu na penzi, tak nebo dosáhnu určitého věku, tak si konečně přečtu tuhle hromadu knih, co mám u postele, poslechnu si tamhle ty desky, podívám se tady na ty filmy. Řekněte mi, budu na to mít čas? No, já jako, teda budu mluvit za sebe, jo. Já když byl ten ten covid prostě strašidelný, tak se mně to ani nezdálo, ta pauza jako nepatřičná. Já jsem říkal, no tak tady je pandemie obrovská, prostě průšvih, no tak nesmím chodit ven, děti mě nepouštěly ani na nákup, ani do hospody, takže jsem seděl tady jako skoro jak v kleci a tak jsem si začal číst, no. Zase opět po delší době. No, takže, a když bych se soustředila na tu sbírku knih, co tady máte připravenou na nočním stolku, tak v jakých žánrech bych si tak početla? No, tak tamhle takhle napravo to jsou takový jako sci-fi, taková ta odlehčená literatura, která baví, nevím, jestli dámy, anebo paní slečny, ale myslím si, že jo, znám několik kamarádek takový. No pak jako tam mám samozřejmě, tamhle do doma je nějaký Dostojevský, tamhle dole, pak jsou tady různý Američané, Angličané, Francouzi, no prostě takhle to tam mám tak spíš po těch národnostech. Já jsem se ptala spíš tady na tu kupičku, která vypadá, jo, že je s ní pracováno, jo? Jo. Ta je přímo na nočním stolku nebo na nějakém taburetu u postele. Říkám si, co to tam všechno je? No, to jsou různé knížky, které mám takzvaně rozečtený. To znamená, že některý jsou, je 20 stránek přečtených, některých, tak jak je tam ta Grigory Korzo, tak ten tam má taky takhle tu šňůrku. Prostě to jsou takové ty knížky, ke kterým teď jsou jako před spaním. Jo. No. Takže jsou to knížky, ke kterým se člověk vrací, že předpokládám, k Beatnikům se člověk vrací vždycky rád, no, zejména některé, protože... Některé jsou takový, mám tam třeba i texty Bob Dylana, jo, který jsem koupil, jako vyšlo takový třídílné knihy jako textů Bob Dylan a tak dále, no, tak si to si tak čtu různě. Je v těch knížkách inspirace nebo je v nich jenom radost? Probouzejí něco, nějaké další myšlenky, nějaké texty, něco, co by člověk rád? No, inspirace trochu ano, u toho Dylana zcela určitě, protože proto jsem si to koupil, abych vlastně zjistil konečně, o čem ten Dylan zpívá, protože já anglicky se tak domluvím by oko, jenom tak jako konverzačně nebo tak, ale ty texty v angličtině, s tím jsem nerozuměl, takže jsem si je koupil, protože jsou na jedné straně v angličtině a na druhé straně v češtině, takže to je prýma. No. Já se vrátím zpátky k tomu albu Noční obraz, protože vám tam zpíval jeden vlastně z
podle mého názoru skvělých básníků a vynikajících překladatelů Boba Dylana, a to je Robert Křesťan. Křesťan, no. Slyšel jste, jak se zmocnil Dylanové? Slyšel, no, ale měl jsem to CDčko jenom půjčený a sám jsem si ho ještě nekoupil. Takže to se omlouvám, že jsem to jenom tady projel. Tak jako Adam, ty moje. Ne, jenom, Robert, že vlastně... Robert, promiň. Že když jsme u toho Dylana, tak já třeba neznám tenhle překlad, ale jemu se teda to povedlo úplně geniálním způsobem. A to by vyšlo knižně, že? Já nevím, jestli to vyšlo knižně, ale jenom znám ty písničky na tom albu, a protože to porovnávám s těmi originály, tak si říkám, jako by klobouk dolů. A vy mluvíte anglicky velmi dobře. Já mluvím anglicky docela dobře. No, tak to je prima. Ale zase, na rozdíl od vás, nemám část rodiny za oceánem. Jo, tak to mám, no. A když tady byli, no, tak to bylo pro mě složitý ještě, že ten Adam umí anglicky velmi dobře. A skoro bez akcentu. Já jsem tak jako, no, tápu. Bylo to v té době, kdy vlastně jste to zjistil, velké překvapení? No to bylo, no. Taky blesk z čistého nebe. A co to člověku udělá se životem, když najednou zjistí, že spousta věcí je jinak? Doslova zacloumá, jako, protože to se vůbec jako nečekal. Já jsem žil v domění, že ten táta vlastně zahynul a tím to pro mě jakoby tak trošku jakoby padlo, jo, protože když získáte pocit, že už ho nemůžete vidět, jo, tak to je prostě konec. No, ale jako, jak se najednou zjistilo, že tady zanechal hodně bratrů a sestru, dvě sestry ještě, no, tak to jsem byl v šoku. No. Měl jsem i slzy v očích jsem měl. Byl to takový výbuch a pak se to zase uklidnilo a srovnalo se to do normálu, nebo od toho výbuchu vlastně ta rodina, i když na dálku třeba, ale nějakým způsobem funguje? My komunikujeme na dálku, my jsme si prostě máme takový ten nějaký server a tak si píšeme, ale je to z mý strany, děkuju Google překladači. Takže si i píšeme, posílám si různé fotky a různá přání, ale dokonce teď jako dva bratři se chystají zase, že by přijeli, ale vzhledem jako té situaci covidový, to nevím, jestli to jako zvládnou, nebo jestli to půjde vůbec, tak tohle je v plánu, no, takže uvidíme. No. No, Američané mohou, já si myslím, že my nemůžeme tam, ale jestli oni myslím, se rozhodnou... Myslím, že něco takového je a že je problém pak zpátky. Jo, že vás navštíví, tak tady pravděpodobně budou. Je? Oni už tady byli, že jo, jako... A tak jsme i seděli tady v hospodě a tak různě, jo, ale povídali jsme si, já tak lámaně, ale snažil jsem se, takže... A oni byli v pohodě. Já jsem se rozhodla, že budu... otázku následující, která vlastně asi bude poslední, klást každému dospělému muži a tvůrci. Teď mi na ní odpovídal Jiří Anderle celkem nedávno ve svých 85 letech. Co je v životě opravdu důležité? No tak co je důležité? No život sám, no, aby byl prožitý nějakým způsobem, který jako potěší i ty lidi okolo, nejenom toho dotyčného. Ale samozřejmě prostě pro mě celý život byla náplní muzika. A jsem fakt šťastný, že jsem se vlastně jako muzikou mohl i živit. Což je teda úžasný, když člověk dělá něco, co ho baví. Jo? Protože to není u všech lidí samozřejmý. To sleduju sám kolem, protože kolik tady lidí strádá v různých jako situacích a tak dále. Tak já jako za sebe, že mám rodinu, milovanou manželku, prýma děti a že mám i dobrý sousedy tady, takže teď, když jsem jako v tom stavu chorobným, tak tady máme tak na rohu takovou příjemnou jako restauraci a tam jsou spousta sousedů a povídáme si a když něco nevíme, tak jsme byť starší, tak si vezmeme ten Google, najdeme si data, upřesníme si různé historické peripety a tak dále. Takže jako teď se přiznávám, že jsem takovým jako by rozpoložení klidu.
Tak ať to ještě dlouho vydrží, ať se nestane v té další nadcházející vlně nic takového, že by ta restaurace na Ruhu byla dlouho zavřená. A ať se vám daří. Album je skvělé, tak díky za něj. Tak já taky děkuju, že si myslíte, že je skvělé.